znovu zopakuju, to zapakování bude tady na té terase, bude to v průběhu oběda, takže ve 13 hodin, o 13 hodině, když půjdete na oběd, tak polovica půjde na oběd a polovica může se pozvat na zapakování. Když budete na jediný, tak bude tam prebíhat ta ukázka celou hodinu, takže se tam vystřídáte u toho. Tak a teraz bych se poprosil dalšího účastníka, hlavní je to hlavní partner, pan Jaroslav Švác, za společnost Ericsson, s přednáškou trendy mikrovlnných spojů a zařízení vyvinutých nové generace. Jo, a prosím vás, já jsem zapomněl vyhlásit, rozhodli jsme se, že vyřešíme nějakým způsobem, který internet, víme, jak to bude a to dlouho to bude fungovat, takže vyzkoušajte družbavý a heslo, internet, všechno malými písmenami. Nedávám podle toho, že hodnoz, ale snáď se pár lidí překvapí na to VIP. Takže ještě raz malé písmena, internet, podle toho VIP. Bez toho nebo? Raz, dva, tři, výborně. Moje jméno je Jaroslav Švác a zabývám se podporou prodeje mikrovlnných spojů, které firma Ericsson vyrábí. Začnu tímhle prvním slajdem. To, co tam vidíte, je tady Göteborg ve Švédsku, kde máme vývojové centrum i výrobu. Jinak vývojem mikrovlnných systémů, které děláme, máme ještě velké vývojové centrum v Budapešti a menší v Miláně, takže tyhle tři hlavní lokality a je to čistě evropský výrobek, bych řekl. Začnu naším pohledem na vývoj trhu. My jsme hlavně zaměření na mobilní operátory, ale samozřejmě i pokrýváme poptávku v enterprise segmentu a ISV. Z našeho pohledu nebo globálního většina kapacit, které se dneska instalují, jsou pořád ještě kolem 100 mega, co se týká mikrovlnných spojů. Ale ten trend podle rozvinutosti operátora je samozřejmě k vyšším kapacitám 400-500 megabitů a do budoucna v řádech gigabitů za sekundu. Trend z hlediska spektra, většina dodávek je zatím ve standardních pásmech, co je jednoznačně vidět je nástup e-bandových řešení a naše očekávání je, že okolo roku 2020 by dodávky pro tyto frekvenční pásma měly tvořit kolem 20% trhu. Co je dále vidět ještě? Z našeho pohledu nebo z vývoje trhu, že dneska pro připojování mobilních stanic je zhruba z 50% využíváno mikrovlnné řešení a z 50% optika
Dříve to byly i metalické systémy, ale ty jsou na ústupu z důvodu kapacitní nedostatečnosti. Z dlouhodobého trendu a nástupem sítí páté generace my vnímáme, že ten poměr se ještě více změní v prospěch mikrovlnných systémů, že to bude kolem 60% z globálního měřítka. Jak se vyvíjela kapacita mikrovlnného spoje? Mnozí pamatují spoje s kapacitou 34 megabitů, použitím 4-plamové modulace, tohle se během času změnilo. Na trh přichází nyní systémy, které umí 426 kvam a výrazně zvýšují spektrální efektivnosti řešení. Samozřejmě tohle je doplněné vždy adaptivní modulací, abyste zajistili pro ten svůj spoj dostatečnou dostupnost, i když máte zhoršené podmínky, jako je hustý déšť a podobně. A na využití spektra se dá samozřejmě nahlížet i z hlediska jeho přepoužitelnosti. Tohle se dá zlepšit, pokud používáte antény, které mají lepší vyzařovací charakteristiku na trh. Nyní přichází antény Class 4, které mají výrazně potlačené boční laloky a umožní vám další daleko větší recyklaci použitého spektra a samozřejmě potlačení rušení tam, kde ho máte, nebo máte problém získat frekvenci. Dále komprese hlaviček je dalším způsobem, jak zvýšit kapacitu v daném fyzickém médiu. Aby bylo kapacitu možno zvyšovat dále, běžně se používá samozřejmě dvoukanálový systém, typicky s XPIC řešením, ale přichází doba i MIMO systému do mikrovlnných spojů, které vám umožní dále zvýšit přepoužití vybraného kanálu, který máte k dispozici. Aby to celé fungovalo dobře, tak je potřeba tu kapacitu těch kanálů sdružovat na první vrstvě, aby vám vznikla transparentní kapacitní trubka, kterou vy použijete na připojení svých zákazníků. Z hlediska trendu spektra čím dál víc se zaměřujeme na milimetrové vlny, kde je spousta spektra a umožní nám to do budoucna vytvořit spoje s kapacitou řádově gigabitů nebo desítek gigabitů za sekundu. Co je důležité z našeho pohledu pro dobře fungující mikrovlnný systém je, aby měl dobrý systémový zisk. Důsledkem toho, že ten spoj má dobrý systémový zisk, je, což je dáno samozřejmě vysokým výstupním výkonem a lepší citlivostí. Význam tohohle faktoru je vidět především, když podíváte potom na vyšší modulace, kde dosahujete potřebných kapacit. Pokud jste schopni mít spoj, který má lepší systémový zisk, umožní vám to principálně dvě věci. Buď jste schopni nabídnout jakoby vyšší kapacitu, kterou můžete garantovat, což vám umožní vyšší příjmy z daného spoje nebo řešení. A umožňuje vám to i další aplikace, které přicházejí. Je to třeba non-line of sight, ukážu za chvíli. Druhým pohledem na věc může být, pokud mám dobrý systémový zisk, tak můžu použít menší antény, mám menší nájem na dané stanici, nepotřebuji investovat tolik do konstrukce a uspořím tímhle způsobem. Jak už jsem zmiňoval, jednu z důležitou funkčností mikrovlnného spoje, pokud chcete se pohybovat v řádu 1 gigabitu a víc, tak potřebujete mít dobře fungující sdružení kapacity těch kanálů na první vrstvě. Obecně se tomu říká radio link bondy. Tady na tomhle slajdu vidíte srovnání vlastně mezi lagem, který nabízí klasický switch a implementací nebo použitím tohohle radio link bondingu. Princip je v tom, že u radio link bondingu ethernetový rámec, který vám přichází, segmentujete a rozhazujete ho do jednotlivých vlastně kanálů, z kterých je ten radiový systém složen. Když to u řešení LAG, když přijde jeden rámec, tak ten je vlastně podle megadresy přeposlán do jedné kapacitní trubky, což samozřejmě má za následek, že pokud máte připojený na tenhle systém jednu
zařízení, jeden router, jednu základnou stanici a podobně. My jsme schopni plně využít kapacitu, kterou máte na, to, na tom rádiu, protože ten provoz bude směrován do jedné téhle trubky. U radio link bondingu dochází automaticky k využití maximální kapacity, co ty sdružené kanály vám přináší, a především vám to umožňuje mít jenom jeden bod, kde správně řešíte prioritizaci, pokud vám dojde k snížení adaptivní modulace nebo kapacity na té radiové vrstvě, případně výpadku. Další trend, který uvidíme na nadcházejících letech, je propojení nebo spojení kapacity různých pásem. Je to z toho důvodu, že zákazníci požadují připojit stanice, aplikace třeba spojem 6-7 gigabitů. A jak to teda zrealizovat? V E-bandu je spousta spektra například, takže jste schopni udělat 5 gigabitový spoj, ale aby byl s rozumnou délkou třeba 6-7 kilometrů, potřebujete nějak zajistit dostupnost toho spoje. A to můžete udělat tím, že zkombinujete E-bandové rádio plus třeba rádio 18 GHz, které vám zajistí v případě horších podmínek šíření, jako intenzivní déšť, to, že ten spoj vlastně bude přenášet kapacitu v tomhle nižším výdržtovém pásmu, které bude stále dostupné. Ten E-band samozřejmě se vám postupně sníží kapacita, až případně odpadne, ale po zlepšení podmínek se zase připojí, a takhle jste schopni vytvořit kapacitní spoj v řádu 6-7 gigabitů, který bude mít i rozumnou dostupnost. Další věcí, která bude dostupná během příštího roku u vícero výrobců, je Line of Sight MIMO. MIMO asi dobře znáte z Wi-Fi řešení, používalo LTE, mobilní sítě a tak dál. Nyní se přichází čas, kdy tohle bude dostupné i v mikrovlnných systémech, a cílem je zase zvýšit přepoužití spektra a mít vlastně vícero vysílačů, které používají stejný kanál. Aby tohle správně fungovalo, tak je potřeba zajistit určitou vzdálenost mezi těma vysílacíma a přijímacíma anténama. Podle toho vzorce, co je tady uveden, na těch grafů je vidět, že tahle závislost nebo tohle optimální nastavení je závislé na třech faktorech. Je to délka spoje, je to vzdálenost mezi těma diverzitníma anténama a je to frekvence. Na tom grafu tady nahoře vidíte, že když má nízké frekvence, tak ta optimální vzdálenost mezi těmi anténami je poměrně velká. Jo? Když chci mít spoj 5 km, tak mám 10 metrů. Ale když se podíváte na vyšší kmitočtový pásmo, už je to zajímavější. Jste schopni se dostat do řádu 2-3 metrů, kde ta instalace je potom reálnější. Čili tohle je způsob, jak využít více spektrum. Má to samozřejmě své omezení, ale je to funkční řešení, které bude k dispozici. Další netradiční aplikací, možná pro vás, kterou jste neviděli, je využití mikrovlnného spoje pro non-line of sight aplikaci. Čili nevidíte přímo mezi konce toho spojení, a tady na tom obrázku je naznačeno využití především pro mobilní operátory, kdy oni uvažují své small cely někde na ulici na pouliční lampě, a aby efektivně a rychle připojili tuhle základnou stanici a zvýšili tam kapacitu mobilní sítě, tak můžou využít tohle řešení, kdy použiju mikrovlnný spoj místo normálně používám třeba na 5 km v 23 GHz, tady to použiju na kratší délku 500, 600, 300 metrů, záleží, jaká je situace. A tu rezervu toho systémového zisku vlastně využiju na kompenzaci té ztráty, kterou mám odrozem od budovy, případně difrakcí. Výborně to funguje v pásmech 23, 26 GHz, ale dá se používat až do 80. My to nabízíme, nebo naše systémy to obecně podporují, takže kdo má mikrovlnné systémy od Ericssonu, může si tohle vyzkoušet na vlastní kůži.
Tak, dalším novým trendem je posun do milimetrových vln. Klasickým představitelem dneska jsou pásma 70-80 GHz a přicházející 60. Tady je pohled, řekněme, globální na regulaci těch pásem. E-band 70-80 GHz ve většině zemí globálně je otevřený, ve většině zemí je to light licensing, že je to pouze registrace, za spektrum se neplatí. V 60 to ještě takhle není. Asi obecný komentář možná pro regulátora, aby to fungovalo i v té 60, tam má své taky potřeba, aby byly pro to spektrum stejné podmínky, jak v tom e-bandu, když se podíváme na nějakou danou konkrétní zemi. Další věcí, kterou kam tyhle technologie směřují, je dosažení kapacity řádu 100 gigabitů. Jak udělat mikrovlnný spoj, který má 100 gigabitů. Principiálně potřebujete hodně spektra. A tohle spektrum se nachází právě v oblasti milimetrových vln. Zmiňoval jsem současné představitele využívané 60, 70, ale do budoucna uvažuje se o 90 GHz a o 140 MHz, protože v těchto oblastech jsou příznivé podmínky z hlediska šíření vln na těchto frekvencích. Tady je příklad z nových chipsetů, který vyvíjí Ericsson dohromady s Univerzitou v Göteborgu, tohle jsou rok staré obrázky, tyhle chipsety umí udělat v tom pásmu 143 GHz 40 gigabitů za sekundu. Jo, takže ten trend během 5 let přijde určitě na trh spoje, který umí udělat 100 gigabitů. Samozřejmě, aby to mělo rozumnou dostupnost, bude to vzdálenosti, řekněme, 1,5-2 km, tak jak je to naznačený na tom grafu, ale je to technicky realizovatelné. A vzhledem k tomu, k čemu směřují trendy a standardizace pro 5G, otevření těchto spekter bude nutné a umožní tyto vysokokapacitní spoje. Tak, další oblastí mikrovlnných spojů, co nabízí, možná trochu netradiční pro ISP segment, je distribuce synchronizace. Původní Ethernet byl čistě asynchronní a časem samozřejmě pro mobilní aplikace bylo třeba synchronizovat frekvenci. Takže se standardizoval synchronní Ethernet, který vám zajistí distribuci frekvence, máte stejnou periodu signálu. Další věc, co přichází z hlediska požadavků mobilních sítí čtvrté, páté generace, je synchronizace fáze a času. Tohle je potřeba, aby oni mohli na té radiové vrstvě, kterou mají směrem vaším mobilním telefonům, zvýšit dále kapacitu a nabídnout další služby, jako je určování polohy přesnější přímo pomocí radiové vrstvy a další věci. Synchronizace fáze a času vám zajistí, že jste schopni transportní síti, nejenom mikrovlnou, dát do vašich koncových stanic, nebo kde to potřebujete, přesný čas bez použití GPS. Dneska je vyžadovaná přesnost, ono to není úplně vidět na tom slajdu, aby celá ta přenosová trasa měla maximální chybu 1,5 mikrosekundy. Na tomhle dalším slajdu je vidět jenom příklad, možná jste někteří slyšeli, existuje na to standard, který se jmenuje 1588V2, který byl dále, řekněme, dopřesněn, dopracován tady tímhle standardem IEEE 8275.1, aby se především zjednodušilo propojování těch zařízení jednotlivých výrobců, aby bylo jednodušší na interoperabilitu. A tohle řešení vlastně vám zajistí distribuci přenosovou síti fáze a času. To využití není jenom pro mobilní operátory, může být třeba v energetice. Pokud potřebujete řídit přesně spínání nějakých zařízení, které zatěžují energetickou síť, tak tohle se dá využít. Samozřejmě nejen v mikrovlnkách, i v optických sítích. Je to standard.
Další věcí, co operátory a provozovatele transportní řešení trápí, je, jaké jsou celkový náklady na provoz mikrovlnného spoje. Co týče mobilní operátorů, tam další možností, jak tohle zefektivní je hlubší integraci s tou mobilní stanicí. To asi není úplně váš případ, ale co je možné dělat, je samozřejmě nějakým způsobem zefektivnit používání toho spoje. Ta cena těch spojů, toho hardwareu, nebude klesat do nekonečna. Má to nějaké svoje limity, ale pokud se nad tím zamyslíte, jsou možnosti, kde ušetřit jinde na věcech, co s tím souvisí. Je to samozřejmě, kolik budu platit za spektrum, jak rychle a efektivně ten spoj nainstaluju, jak ho jsem schopný dlouhodobě efektivně provozovat. A jak ovlivním i ty celkové náklady na instalaci toho spoje a na pronájem té dané stanice, jak tam budu mít velké antény, jak velký držák tam musím dát a tak dál. Tohle je nějaký globální pohled, samozřejmě to se určitě liší na každou zemi. A na následujícím slajdu bych vám ukázal jenom příklad, který můžete potom vidět u nás na stánku naživo. Jednou věcí, kterou my třeba pro provoz a zjednodušení instalace, servisu mikrovlnných spojů teď přinášíme, je, že máme takovýhle Wi-Fi modul, který strčíte do outdoorového rádia. A hlavní výhodou je v tom, že ten technik nemusí si tam připojovat kabel, v mnoha případech to může být problematicky přístupný, nepotřebuje žádný software na počítači, stačí mu prostě internetový prohlížeč a ten samozřejmě může mít i v telefonu. Což jsme trošku využili a pro nastavení těch našich mikrovlnných spojů stačí pouze telefon, kde si třeba vidíte tady na tom příkladu směrování antény. Ten člověk se přes Wi-Fi připojí do toho rádia, má tam tenhle ten špuntík a tady na tom telefonu rovnou vidí okamžitou přijímanou úroveň, když to směruje. Když se na to nemůže dívat, na ten spoj, na ten telefon, tak si vezme sluchátka, telefon si strčí do kapsy a zapne tady tenhle sound a podle toho, jak to pípá a píská a podle toho, jakou si nastavil vypočtenou úroveň, vlastně je schopen bez dalších prostředků ten spoj nasměrovat. Takže tohle Wi-Fi řešení je k dispozici v našich mikrovlnných spojích. Samozřejmě pokud máte nějaký problém, tak můžete se, nechcete rovnou lézt na stožár, můžete se připojit ze spodu do toho rádia a ověřit, jestli je funkční nebo co se tam děje. Tak, další slide ukazuje přehled už našich konkrétních výrobků. Ericsson jim po více než 30 let říká Minelink. A principiálně tady je dělíme do dvou kategorií. A ty outdoorové, co jsou vidnější, namontovaný někde na střeše a případně indoor. V těch indoorech asi dlouhodobě je známo na trhu zařízení Minelink Traffic Note, Compact Note, jim potom radiová jednotka. Budeme mít nové zařízení, ukážu na dalších slajdech. Můžete mít longhaulové řešení, můžete mít čistě all outdoory pro 70, 60 a standardní pásma. Tak, novým představitelem našich zařízení pro Split, kdy máte vnitřní jednotku, je tohle zařízení Minelink 66, 91, 92, bude k dispozici během příštího roku. A především tam přinášíme nový modem, který umí 4096 QAM. Co si pod tím představit, co vám to přinese? Když dneska máte modemy, které umí 1024 QAM, tak mají kapacitu kolem 450-60 megabitů v 56 MHz kanálu. Když použijete tohle, tak se dostanete zhruba na 530. Čili v daném spektru kanálu získáte další megabity pro zákazníky. Další věcí, obecný trend ve všech mikrovlnných spojích, přechod na 10GB rozhraní, aby se ta kapacita dala přenášet. Ještě k tomu šasi, co tady je vidět,
budeme mít dva typy, menší, větší. Do menšího se vlezou 4 směry, do tohohle většího 16. Stávající řešení minulých traffic note budeme vyvíjet dál, mnozí ho viděli. Už jsme do něj přidali dneska 10GB rozhraní, je tam nová řídící karta a během příštího roku budeme mít i nový modem, který přinese stejné kapacity, jak v těch nových šasi, čili stejný benefit z hlediska kapacity. Ty modemy umí i další věci, ukážu na následujících slidech. Pro zákazníky, kteří si kupovali tyhle zařízení 3-4 roky zpátky, ty radiové jednotky, ty vnější, co jsou na střeše na anténě, jsou připraveny už na 4096 vám, takže když si koupíte nový modem, tak si budete moct jednoduše zvýšit kapacitu. Tak, tadyhle je pohled na nové modemy, říkáme jim MMU1002, to je do těch nových šasí, do těch nových boxů. Do stávajících máme, nebo budeme mít MMU4A, jsou úplně funkčně stejné. Co se týče šíří kanálů od 7 do 112 MHz, takže když použijete 112 MHz, tak vám jedno rádio udělá přes gigabit, uděláte víc než transparentní gigabit. Když použijete ten modem celý, použijete dvě rádia 112, tak si dostanete přes 2 giga. No, příklad, tyhle kanály jsou v 18 GHz nebo ve 42. Obecněný trend ještě šířce kanálů a standardizačních organizací bude to, že kanály budou se snažit združit, aby byly k dispozici větší šířky kanálu. Děje se to ve 42, ve 32, aby bylo prostě možné poskytovat vyšší kapacitu. Modemy jsou také připravené na MIMO, samozřejmě XPIC, čili i tato funkcionalita bude k dispozici a funkční i s těma staršíma radiovými jednotkama, co si zákazníci od nás dovolí. Hlavní novinkou na začátek příštího roku máme bandový spoj, kterému říkáme Midlink 6352. Hlavní věcí je, že bude mít 5 gigabitů, 750 MHz. Když ty spoje propojíte dva dohromady, můžete se dostat na 10 gigabit. Ukážeme vám ho na stánku, můžete se k nám připojit. Tak, tadyhle jsou hlavní parametry, můžete se mrknout později na slajdy. Modulace do 256 vám umí samozřejmě i učí kanály, takže můžete to efektivně použít i na nižší kapacity. Jak se to dá použít? Tadyhle příklad, když uděláte konfiguraci 2 plus 0, tak hlavní výhodu toho rádia, že má uvnitř radio linku. Čili propojíte dvě rádia dohromady a máte dvojnásobnou kapacitu, maximum je to těch 10 gigabitů. Když chcete mít redundanci k vašemu routeru, nebo co tady tohle je, můžete standardní LACP protokol, který toto zajistí. Tady je potom naznačena možnost kaskádování těch spojů. Tím, že už to obsahuje to rádio 10GB porty, tak jste schopni efektivně dělat řetězec a prosměrovat si tam, jakou kapacitu potřebujete skutečně a s ohledem na příspěvky v těch lokálních odbočkách. Další věcí, kterou je k dispozici za měsíc, je tohle rádio na 60 GHz. A hlavní, co se odlišujeme možná od konkurence, je ten design, je to koule. Zákazníci to chtěli. Zdůvodujeme to, že v mnohých městských lokalitách město požaduje, aby ty mikrovlny vypadaly stejně, jak uliční lampy. Čili to bylo naším cílem. Pokud máte zase problematické lidi kolem, kteří nemají rádi mikrovlny, že na ně něco svítí, tady u toho nevidí, kam to svítí, což je taky výhoda. Pokud chcete, ukážu to na dalším slajdu, pokud chcete víc těchto rádií združit dohromady nebo víc technologií, máme tenhle uloaderový switch, který má na sobě standardní POE plus napojitý rádia, má na sobě 10GB optické porty, můžete to strčit do optického kruhu nebo připojit kam potřebujete. Tady je příklad jenom kombinace potom s tím standardním split řešením, který může být použitý jako agregační uzel. Nahoru máte uplink 10 GB na vaši optickou síť, tady máte spoj 40 km, tady
Tady máte třeba zase 500 metrů, jenom gigabit v těch 60 GHz a tady máte lokální příspěvek. Spousta možností. Nakonec přehled minulým portfolia, k tomu, o čem jsem mluvil, přichází na trh, my uvádíme nová rádia modemy, které umí 4096, 112 kvám a MIMO, čili výrazné navýšení kapacity. Tohle malý časí vám udělá přes radiovou linku víc než 4 gigabity, pokud máte 112 MHz kanály. E-band, 5 gigabitů základu, když můžete 2, máte 10. Když ho zkombinujete s standardním pásmem, tahle možnost bude k dispozici taky během příštího roku. Můžete zajistit rozumnou dostupnost třeba na spoje 6-7 km, které mají příklad 6-7 gigabitů. 60 GHz je tahle kulička. Pokud máte rádi long haul nebo potřebujete, máme i standardní long haulové řešení. Tak, na závěr, co zvládne mikrovlnný spoj. Mikrovlnný spoj se vyvíjí s tím, jaké jsou požadavky transportních sítí obecně. A v tuhle chvíli bude určitě schopný splnit všechny kapacitní požadavky, které přináší mobilní sítě, řekněme, pro připojení v poslední míle. A to si myslím, že platí i v vašem segmentu ISP, kde prostě kapacity v řádu několika gigabitů budou dostatečné na připojení vašich uzlových bodů. 10 gigabitů bude standard příští rok, během 5 let uvidíme určitě 100 gigabitové spoje. Na závěr, pokud budete mít zájem, Ericsson publikuje na těchto stránkách, je tady linka, náš takový report a pohled na vývoj mikrovlnných technologií, doporučuji si to stáhnout a přečíst, pokud budete mít čas. Tady jsou na nás kontakty. Najdete nás tam v stánku mezi hlavními partnery, pokud budete mít zájem, přijďte se poptat, co vám můžeme nabídnout. Děkuji za pozornost. Rovněž děkujeme a já bychom, pokud teda... Jestli můžu mít dotaz mimo firmy. Já jsem se chtěl zeptat, jak máte zajištěný servis pro ISP v Čechách na Slovensku? Tak, servis. Máme v tuhle chvíli v Čechách dva partnery, na Slovensku taky, kteří tohle zajišťují. V Čechách uvažujeme ještě o jednom partnerovi. Čili neděláme, Ericsson tohle nedělá napřímo. Co se týče například dodávek zařízení, tak funguje to tak, že náš partner má přístup přes jakoby interní e-shop, kde si může objednat to zařízení. Funguje to tak, že standardní produkce je skladem, takže on, když si to klikne, že chce nějaký spoj, tak mu to je druhý den posílá. Takže pro něj jsou většinou ty dodací doby do několika dnů. Pokud to skladem není a musí to vyrobit, tak je to potom do 4 týdnů pro něj. No, zhruba takhle fungujeme. Děkujeme moc krát. Byl by ještě nějaký dotaz? Ano, poprosím, já přinesu mikrofon, nebo tam mám podaj mikrofon. 17 GHz, plánujete a bude. Jo, já jsem rozuměl, rovnou odpovím, neplánujeme, tohle necháme menším firmám, kteří se na to specializují, Alcom a Rakom, asi můžu doporučit. My prostě potřebujeme vyrábět ty zařízení v stovkách tisíc. Jo, a nemá smysl, nebo ten trh v tomhle segmentu není tak velký. Regulátoři k tomu nepřistupují úplně otevřeně. Takže ne, určitě tady nebudeme konkurovat našim nebo stávajícím výrobcům těchto zařízení. Co ještě k tomu můžu zmínit ohledně přeorganizace spektra. Tenhle rok probíhá celosvětová radiová konference, nebo tak nějak se to jmenuje, která řeší právě přeorganizaci spektra z důvodu na příchod těch sítí další generace. Lze očekávat, že ty mikrovlnné pásma do 15-20 GHz budou z dlouhodobého hlediska přidělený té mobilní síti, aby mohli komunikovat s vašimi telefony. Vy jste
mohli mít nejenom standardní video a podobně, ale podle mě přijde budoucna technologie, jakože budete mít hologram, si budete mít promítat tak jak ve Star Wars, tak na to asi se ty kapacity potom nevětší. Tohle schválené strategie spektra se budou přiřazovat pásma do 6 GHz pro využití NGA. A myslím, že naplánované je sloučení 6 a 7. Je to právě Ericsson inicioval ve Švédsku, ale další reorganizace spektra směrem k NGA na 6 GHz se velice neočeká. Asi to je pravda z nějakého hlediska, podle mě 4-5 let, ale za 10 let to bude jinak. Já to nemůžu objektivně úplně komentovat teďkom, protože tohle je ve vývoji, ale cílem prostě výrobců mobilních technologií a těch mobilních operátorů je získat co nejvíc spektra pro sebe. To asi vidíte. To je pravda, ale schválit strategii spektra nebo dražba frekvencí pro 5G a pro posílení, no dražba frekvencí pro 5G pro výstavbu sítí je naplánovaná v horizontu 2020 až 2025, protože spektrum je něco, co se řídí velmi špatně a má to své zákonní lhůty, tak ta strategie pro otevření spektra bude právě nebo je právě třeba v Čechách už schválená a ta světová konference se má zabývat těmi návrhy těch strategií a 17. fakt není ohrožena do roku. To je moc vysoko. Obecně asi máte pravdu. Co tomu lze říct obecně je, že ten, jo, už jsem zmínil, aby bylo možný do mobilních systémů víc větší kapacitu, tak tyhle části spektra dlouhodobě budou využívány. Neznamená to asi, že když v dané zemi bude 17, 24 využitá pro point-to-point, že to přiřadí mobilka, že přiřadí třeba něco vedle, ale i tyhle vysoké mikrovlnné frekvence prostě budou obecně k dispozici pro práci. Co 42, máte jich nabídce, jak lidově řečeno frčí 42 a čekáte na Slovensku? Tak nabídce jí máme, jak ve split řešení, tak o outdooru. Jak frčí, úplně nevím, v Čechách asi moc ne, mobilní operátoři to více neméně podle mě nepoužívají, oni začali používat 32 a 42 se na ně nevydali. Takže bych řekl, nejsem schopný říct. Ale myslím si, že je tam spousta volného spektra. Já jsem se díval a ve 42 jsou i skoordinovány do 5 spojů v České republice. Asi, ale jako poptávky zákazníků, jak hodnotíte koordinační, nebo řekněme harmonizace 42, kde je poměrně drahá ta frekvence vzhledem pásmu, nebudete vyvíjet spíš nějaké tlaky jako velký dodavatel, velký výrobce na to, aby se to zpřístupnilo, nebo je vám to jedno a necháte to na asociaci? Jako myslíte zpřístupnění, aby bylo snížení poplatku 42? Já takhle, aktivně jsme v tom nevystupovali, jestli chcete, tak vás v tom podpoříme, protože pro nás je to taky biznis. Jinak ještě možná příští rok budou i od nás holenderové řešení, které budou mít v sobě ten nový modem, co jste viděli na těch split řešeních, takže jedno rádio bude dvoukanálový a bude schopný dělat přes 2 gigabity, když je propojíte dohromady víc než 4, nebo to budete moct kombinovat zítěnde. Děkuji. Ještě otázka. Já len možno krátky komentár, ak dovolíte k tomu, čo bola debata pred chvíľkou a v tej 42. Padla vlastne otázka ohľadom tie 42 v Čechách a na Slovensku. V Čechách to nedokážem skutočne komentovať, tam situáciu nepoznám, ale pokiaľ nie známe, situácia na Slovensku je taká, že jeden jediný obchod, ktorý využíva zariadenie v pásme 42, to je ten trochu menovať, ale v zásade.
Jen počujeme se, alebo se mi zdá, že nadále ten mikrofon. Jevaki, je to distribučný systém multibot. V podstatě systém, který zďaleka nevyužívá efektivně možnosti v tomto pásme. Samozřejmě jsou na trhu jiné systémy, které oveľa efektivnější využívají jednak spektrum a jednak umožňují zákazníkovi prostě využít ty služby tam. Hej. No uvedomme si prosím jednu vec. Ta 42 všeobecně vo světě je považovaná za pásmo vhodné pre small cell backhaul mobilných operátorov. Je jasné, že nemáme mesta, kde by momentálně toto bylo aktuálne. Hej. Čiže ak si zoberieme nejaké skutočné veľkomestá, Londýn, New York a podobně, ano, ale v našich končinách asi toto tak skoro nebude. Ale v zásadě, aby som teda povedal, 42, existují tam technologie, vysokú kapacitu, dokážu poskytnúť služby v tomto pásme, podľa toho, pravidla vydané telekomunikačové a úradom pre reguláciu elektronických komunikací s tým, ktorým z operátorov boli vhodné systémy tam nasadené. Ale ak niekto z vás má záujem, na túto tému, nech sa páči, zastavte sa v našom stánku Ericsson, možno si o tom potom bližšie podebatovať. Takže krátky komentár, ďakujem. Můžu poprosit o ten poslední funkční mikrofon? Takže ještě jednou děkuji a